Vítám vás u dalšího videa. Epidemie chřípky útočí. Všichni se musíme bát, protože všude kolem jsou zprávy o epidemii chřípky, která nás aktuálně obklopuje. Nenechte se zmást, je to pouze taková mediální kampaň, která má cíl jediný. Vytvořit hysterii mezi lidma, šířit strach a obavy a zvýšit poptávku po očkování. Nic jiného v tom není. Jak se to dělá? Emoce. Všechno, co děláme, je většinou na základě emocí. Pokud potřebujeme vyvolat hysterii v davu, která nám vlastně pomůže prodat ten lék, tak nejlepší bude samozřejmě vyvolat v tom ty emoce. Takže nedávno vyšel třeba takový článek, kde bylo, že chřipka je horší než autonehody. Logicky. Autonehodu denně za stolika lidí nemá, ale tu chřipku má aktuálně skoro každý. Na chřipku ročně umře zhruba 2,5 tisíce lidí a za stejnou dobu na autonehody asi 500 až 600 plus minus. Takže samozřejmě je to horší. Ale jako koho to zajímá, jo? Ono to není zas tak ve finále podstatný. Autonehody se bojíme. Takže logicky, když chřipka je horší a umře na ní víc lidí, tak bychom se jí měli bát ještě víc. Přitom na ty autonehody nás jako nenapadne, jo? Že teď tutově dostaneme, nebo dneska tutově budeme mít autonehodu. Ovšem u té chřipky, když to non-stop slyšíme z médií, z televize, z rádia, z novin, to je jedno, tak se nějak tak předpokládá, že tu chřipku prostě dostaneme. Není to o tom, že bychom byli na ní nějak víc náchylní, že bychom měli proto nějaký genetický předpoklady, jako se furt řeší, ale je to o tom, že si ji ve finále skoro sugerujeme. Je to o tom, že většina lidí nemá čas se zastavit a vnímat, jestli teda už to tělo potřebuje si odpočinout, anebo jestli to ještě dá. My nemáme čas na to dostatek živin přijímat, nemáme čas na to odpočívat, a nemáme čas sami pro sebe, aby jsme si prostě každý den aspoň nějakou dobu na chvilku vypli, buď si něco přečetli, nebo si zašli na masáž, nebo zašli do sauny, nebo si šli zacvičit do fitka. To je úplně jedno, co to bude, ale jde o to mít ten čas pro sebe. No a protože většina lidí tohle to nemá a jedou hodně dlouho na takovýho toho autopilota a jsou hodně vyčerpaný a práce je nebaví a tak dále, do toho katastrofální výživa, tak prostě to tělo najednou přestane fungovat a začne být náchylnější i třeba na chřipku. No a světe div se, protože to samozřejmě má prakticky každý tuhletu vyčerpanost, tak taky prakticky zhruba polovina lidí jako onemocní. No a my to nazveme chřipková epidemie místo toho, aby jsme to nazvali epidemie vyčerpanosti, protože nic jiného to není. Očkování není prevence, to je čistý biznis. Na chřipku zemře v České republice zhruba 2,35% lidí, kteří ten rok zemřou. To znamená, že to není něco, co by bylo opravdu, co by mělo šířit nějakou masovou hysterii, což aktuálně ta chřipka docela dělá. Moje prevence chřipky je úplně jednoduchá. Snažím se odpočívat, medituju, udělám si čas sám na sebe, přečtu si knížku, kouknu se na seriál, to je celkem jedno. A každý den se snažím vypít 1-2 sklenice šťávy z mladého ječmene, která je pro mě opravdu jako super potravina na to, která má prostě obrovské množství živin, které jsou v té původní podobě, což znamená, že to nejsou žádné izolované formy vitaminů, minerálů. A ty fitolátky, které v tom jsou, mají geniální schopnost absorbovat nebo předávat ty vitamíny do toho těla. Takže všem doporučuji. Na zdraví, nenechte se zblbnout mediálníma kampaněma o chřipkách a uvidíme se u dalšího videa. Komentujte, sdílejte to video, lajkujte ho prosím, jak na Facebooku, tak na YouTube. Pomůžeme ho tak dát většímu množství lidí a já vám za to budu moc vděčný. Takže na zdraví.